tady ve Vršovicích je za mě Grébovka, Havlíčkovy sady. Jsem v Altánu, kolem mě jsou vinice, můžete si tady dát víno, posedět, kafe a tak dále. Jenom taková informace, dřív to vlastnil Moritz Grébe, který tohle celý měl jako svůj osobní park a teďka to máme tady všichni k užitku. Vršovice sportovní, atletický stadion, plavecký stadion, i venkovní, hokejový stadion, fotbalový stadion, rugby, beach volejbal. Prostě na co si vzpomenete, je tady. Jsme na nový zastávce Eden, kde máte skvělý spojení do centra Prahy, ale tak i mimo Prahu. Hnedka vedle máte fotbalový stadion a non-stop Tesco. Skvělý. Pokud máte rádi Klokany, jste na správném místě. Samozřejmě není to jenom o fotbale, tenhle stadion je multifunkční, můžete se mít na koncert. A jenom taková informace, co tady bylo dřív. Dřív tady byl Luna Park, kde jste měli 5-kilometrovou horskou dráhu. Jedno z posledních míst, kam vás dneska vezmu, je Krymská ulice. Jedna z nejznámějších ulic ve Vršovicích. Možná ji znáte, co? A ukážu vám tady jednu vinárnu, kterou mám moc rád. Jdeme tam, pojďme. Mám to tady rád pro skvělou atmosféru a dobrý víno. A někdy Ústřice. Jsou dobrý? Jo, jsou skvělý. Fresh. Jsou skvělý, super. Hele, co pro tebe jsou Vršovice? Ráno kávu, večer víno. Ráno kávu, večer víno. Mějte se fajn.